Dostali jsme opravdu spoustu ověřených statistik z CS 2, díky kterým se hlavně dozvíme, že je ta hra opravdu úplně rozbitá. Leetify nám veřejně poustli statistiky ohledně zbraní, map a dalších ostatních věcí, na které se právě podíváme. Jako první tu máme Premier Rating Distribution, kde se vlastně můžete podívat na rating v Premier modu, ale tady vlastně není nic moc zajímavého, takže jdeme rovnou dál. Jako další tady máme Competitive Map Rank Distribution, což je docela zajímavý, protože tady můžete vidět, jaký mají lidi nejlepší rank právě v kompetu, kde například na mapě Dust 2 je nejlepší rank Legendary Eagle, což je jako opravdu málo. Jasně, Dust 2 jako vydali před nedávnem, takže se podíváme například na Mirage. A Mirage, jak můžete vidět, nejlepší rank má jeden člověk a to je Legendary Eagle Master. Nikdo nemá Global a nikdo nemá Supreme. Já se rozhodně nedivím, řekl bych, že spíš hodně lidi hrajou Premier mod. Inferno například nejlepší rank DMG. Jinak jsou tady prostě Silvery, Goldy a maximálně nějaký MGčka. A tohle je vlastně skoro podobný na všech ostatních mapách. Další tady máme Performance Metric Tool, což je podle mě asi ta nejvíc zajímavá věc, protože vám vlastně ukáže, v jakém stavu je CS 2, i když to samozřejmě víme. Pokud si třeba klikneme na Time to Damage v milisekundách, tak ty nejlepší ranky jsou vlastně skoro u 0 milisekund. Ale nejlepší věc je na tom to, že když se podíváme například na flashes throw per game, to znamená, že kolik flashů ty hráči hodili ve hře, tak když se na to koukneme, tak ty nejlepší ranky nehodili žádný flash. Reálně nehodili vůbec nic. Takže hlavně v této statistice jde vidět, že hráči, co mají jednoduše třeba nad 24 KLO možná, tak prostě nebudou legit, protože prostě neházejí žádný flashe. Ale tohle není jenom o flashích, ok? Tohle je i o Hčku třeba. H-damage. Nic. Nula Hček. Nula granátů. Nikdo nehodil nic. A to stejný je samozřejmě u smouku. 30 KLO. Nic. Jakože nic. Jaká je nejhranější mapa v Premier modu? To mě by the way docela taky zajímá. Ale v tuhle chvíli to vypadá, že to je Dust 2. Hlavně kvůli tomu, že ho vlastně nedávno přidali a je to podle mě dost oblíbená mapa, takže tohle je docela jasný. Ale pokud se koukneme třeba na March, kde Dust nebyl, tak to byla samozřejmě Mirage. Potom tady máme takovýhle další podobné statistiky, které nás zatím nezajímají. Nás totiž zajímá kill distribution by weapon. To znamená, jaká zbraň je vlastně v Premier modu nejhranější. Jestli byste chtěli prodat svoje skiny za reální peníze, je tu stránka Sell Your Skins. Prodávání vašich skinů je reálně instantní, průměrně do 5 minut máte vaše peníze na účtě a máte tady mnoho možností, jak můžete dostat zaplaceno, jako je PayPal, bankovní účet nebo dokonce i krypto. Pokud kliknete na odkaz v popisku videa a použijete promokód LAZY, dostanete plus 5% k vašemu prodeji a to se podle mě určitě vyplatí. Tady můžeme vidět, že celkově je to prostě AKčko, což je docela jasný. Potom M4, AVPčko, USPčko, Glock, MP9, což je velmi nice, velmi dobrá zbraň, Deagle, M4, Galil, jo, klasický zbraně. Pokud ale půjdeme na 10 až 15 KL, je to klasika, furt normální, 15 až 25, furt klasika, normální, jenomže teďkon klikneme na 25 a více elo, bum. SSG 08, kámo, 60%. Jako druhá zbraně tady AVPčko, jako třetí zbraně tady SCAR 20 a jako čtvrtá zbraň je tady revolver, což jsem snad za celou CS 2 nikoho neviděl hrát. Ale na 25 KL, OK, je to čtvrtá nejhranější zbraň. Samozřejmě tohle je kvůli tomu, že je tam spoustu cheaterů. A jak můžete vidět, reálně ostatní zbraně jsou skoro na nule. Dokonce M4A4 0,1%. A nebo Glock, který máte reálně na začátku hry, 0,3%. Další statistiky jsou takový, řekl bych, že ne už tak zajímavý, takže se když tak na to koukněte sami, já vám určitě dám když tak odkaz do popisku videa na tuhle přesně stránku, takže se na to když tak koukněte, pokud vás to zajímá, ale já jsem strašně moc rád, že tady máme dokonce takovýhle skvělý potvrzení toho, že prostě CS 2, nebo respektive Premier mod, nad těch 25 KLO je prostě úplně rozbitej a chce to fakt nějak opravit. A řekl bych, že v té tabulce Premier modu je klidně
znova třeba přes 60% cheaterů, i když se to vlastně nedávno celý vyčistilo. Takže mi určitě nezapomeňte napsat komentář, co si o tomhle myslíte. Já hlavně díky moc svým VIP členům za podporu, a to Smídovi, Axovi, Kanetrixovi, Šišmonovi a Vegimu a taky Dčkovi za členství Top G. A uvidíme se zítra. Zatím, čego.